Výhodou poštovní služby Gmail je nejen to, že můžete komunikovat pomocí e-mailu, ale můžete komunikovat také pomocí chatových zpráv. Okno chatu najdete v levém dolním rohu obrazovky. Přímo z tohoto okna můžeme zahájit diskuzi v reálném čase s našimi kontakty. V tuto chvíli můžete vidět, že k dispozici je jeden z kontaktů a kliknutím na jeho jméno aktivujeme okno chatu, které se otevře v pravém dolním rohu obrazovky. Zapsání textové zprávy. Můžeme v chatu pokračovat. Vidíte, že už z dřívější doby tam nějaké zprávy máme. Komunikovat můžete nejenom pomocí chatu, ale také pomocí videohovoru anebo pomocí telefonního hovoru. Abyste mohli využít tyto funkce, musíte si doinstalovat malý programek a o nutnosti instalace budete informováni přímo v okně chatu po spuštění chatu. Komunikovat můžete také s více uživateli najednou, takže pokud kliknete na tlačítko přidat další osobu, stačí zadat e-mailovou adresu osoby, kterou chcete přizvat do chatu a můžete komunikovat tedy ve více lidech najednou. Pokud chcete do chatu přidat další osobu, přidání osoby proběhne opět na základě e-mailové adresy. Stačí zadat jméno a systém nám automaticky nabídne kontakty k dispozici. Na jméno osoby zatím neklikáme, musíme se přemístit do pravé části menu a tam myší najet na položku pozvat k chatu. Po kliknutí na pozvat k chatu se nám osoba objeví v seznamu a objeví se u ní poznámka, že tato osoba byla pozvána, ale ještě nám nepotvrdila naše pozvání, takže v tuto chvíli ještě s ní nemůžeme komunikovat. Panu Novákovi se v okně chatu objeví dvě tlačítka s informací, že byl přizván do chatu a zda chce být do chatu přidán nebo nikoliv, a pokud potvrdí možnost ano, objeví se nám zde zelený status a máme k dispozici další kontaktní osobu.